Ahoj, je mi líto, že vám to o tom musím oznámit, ale z důvodů vlastně nějak jako, abych zašla dál s tím podcastem, tak jsem už jenom na Spotify a bohužel to nešlo udělat tak, aby byla na YouTube a na Spotify zároveň. A tak jsem jenom na Spotify. Takže jestli máte Spotify, tak utíkejte tam. Mám vás strašně ráda. Fakt kdokoliv, kdo se na to kouká, tak mám vás strašně ráda. Takže Spotify by teda dle mých informací mělo být jako zadarmo na podcasty a já přeju, abyste si užili vlastně všechno, co budete jako dělat a možná se uslyšíme na Spotify. A jestli ne, tak vám přeju hodně štěstí a děkuji moc za podporu na začátku vlastně toho vzletu, nebo jako vzletu, no já jsem furt ještě na zemi trochu, ale pár lidí mě tady podporuje a já jsem strašně ráda, takže já jsem vám chtěla poděkovat a ahoj, přeju vám všechno nejlepší, ahoj.